Českolipská burza škol 2020 online. Víš, co tě baví, ale nevíš na jakou školu? Vyber si školu podle toho, co tě opravdu zajímá. 10. listopadu 2020 budeme online. Připoj se od 9 do 12 hodin. Nebo od 15 do 18 hodin a můžou i rodiče. Před rokem jsme se zúčastnili Českolipské burzy škol. Není mi jedno budoucnost mých dětí. Je to jejich první životní rozhodnutí a já jim chci pomoci. Připoj se z mobilu, počítače či tabletu, z domova nebo odkudkoliv. Českolipská burza škol 2020 je tu pro tebe. Jestli budou pokračovat v rodinné tradici, to opravdu netuším. A proto se připojíme na Českolipskou burzu škol online. Já jako učitel jsem ráda, že žáci základních škol mají možnost se podívat na všechny střední školy v rámci online burzy škol. Nikdo jiný za tebe studovat nebude. Musíš se rozhodnout sám nebo sama. Rozhodně je z čeho vybírat. Českolipská burza škol 2020 online.